Tak jak tady Tomáš už zmínil, tak samozřejmě energie je tím výsostným, co my máme. Že? O tom si asi nemusíme povídat, nemusíme si povídat o tom, co by se stalo, kdyby vypnulo světlo, kolik lidí by v následujících hodinách zemřelo a jak bychom se nedostali ke svým účtům a nedovolali bychom se během několika dní a tak dále. A tak dále. To jsou taková logická cvičení asi pro děti ze základní školy. Akorát bych chtěl uvést jednu takovou humornou příhodu, která se před několika lety, možná více jak 10-20 let, já přesně nepamatuju, stala v New Yorku, kde byl velký blackout způsobený havárií nějakého vodního systému, víceméně přírodní cestou, a tam potom byl blackout asi 3 dny. A za těch 9 měsíců teda byl baby boom, protože nakonec tedy co dělat jinýho večer, když nejde světlo. Takže to má samozřejmě dalekosáhlý sociální následky, ovlivnilo by to náš život velice. Když se podíváme třeba na graf, já tentokrát nechci nic promítat, jak v těch různých civilizačních stupních stoupala spotřeba energie, tak dostaneme samozřejmě exponenciální křivku, že jo? Za té prvobytně pospolné, nebo lépe řečeno, za kultury lovecké a sběračské, ta spotřeba energie je velice malá, tam v podstatě jenom jde o jídlo a potom narůstá trošku to jídlo, samozřejmě do dnešní doby třeba 2,5x, co se týče energetického obsahu, ale hlavně tam přibývají další položky, bydlení, doprava, komunikace a další takovéhle civilizační výdobytky. Čili dá se počítat, že to poroste i dál, i když proti tomu samozřejmě stojí i určité názory, které to zpochybňují. Energie je, já se zabývám v rámci Eurosolaru, jak tady Tomáš naznačil, hlavně obnovitelnou energií a restrukturací energetiky. Můžu říct akorát takové hlavní téze, že Eurosolar vzniknul někdy ještě před Černobylem, někdy na začátku 80. let jako evropská platforma pro obnovitelné zdroje, a již v té době ti vůdčí mozky Eurosolaru, především tedy Hermann Scher, nedávno bohužel zesnulý německý významný německý sociální demokrat a politik sedící v Bundestagu více jak 40 let, tak ten vlastně říkal, že je důležité myslet na to, že potřebujeme 100% obnovitelné energie. A říkal to tedy v 80. letech. Já když jsem to psal třeba do literárních novin, ještě tehdy tištěného média, tak jsem byl vysmíván tedy různými experty z Ministerstva průmyslu a obchodu a dodneska mohu být vysmíván, když tohle to někde prohlásil, nebo jsem vysmíván. Dneska samozřejmě trošku se situace mění k lepšímu. Ale Hermann Scher byl jedním z těch, který se to nebál říct toto již před tedy 30 lety. Nebo více jak 30 lety. U těch energií je zásadní jedna věc, jak se ty energie k nám dostanou. To znamená, ta energetická struktura, ta infrastruktura, víte, že se stále hovoří o tom, že bude potřeba budovat panevropské sítě. K tomu se dostanu, to totiž úplně není tak přesně pravda. Protože decentrální energie, tu, kterou my prosazujeme, tak ta je, nebo ta obnovitelná energie je decentrální. To je to hlavní, jaksi v jejím konceptu. Teď jsem zaznamenal na internetu někde zprávu, na českém internetu, že některé velké organizace vystoupily z toho plánu Desertec. To je takový velký energetický plán, který je hlavně nesen těmi velkými energetickými koncerny, jako RWE, E.ON, Siemens a podobně. Spočívá v tom, že by se na Sahaře, v Maroku, v Tunisku a v dalších zemích, Alžírsku, vystavěly solárně termické elektrárny, nikoliv, jak se tady v Čechách míní, že by se tam vystavěly velké fotovoltaické elektrárny, ale solárně termické, které jsou vlastně parními elektrárnami a mají jistou akumulační kapacitu, takže mohou dodávat proud i tehdy, když slunce nesvítí. Ale zdá se, že se ten program hroutí, protože dva z významných hráčů v tomto celém jaksi kompendiu tak nedávno vystoupili. Já si myslím, že to je docela dobrá zpráva, protože já jsem v Berlíně před několika lety svědkem, účastníkem diskuze právě mezi Hermannem Scherem a dalšími exponenty obnovitelné energetiky, kde ani mezi nimi nedocházelo úplně ke shodě. A oni říkali, že my nejsme si jistí, tedy nakonec z toho vyplynulo, jestli to je dobře nebo špatně. Ale Hermann Scher zastával tu myšlenku, že obnovitelná energie je především decentrální.
A dneska jsou modely pro Německo, teď uveřejněné před několika dny na konferenci IRES, které tvrdí a říkají a propočítávají na základě simulačních programů, že Německo je schopné být zásobováno obnovitelnou energií zcela a úplně za použití různých akumulačních, nových akumulačních technologií. A to sice v horizontu teda do roku třeba 2050. To znamená, tam nemá místo už žádná, ani jaderná, ani fosilní energie, což je jediná cesta. Ta cesta samozřejmě německá k tomu osvobození se od této starého fosilně jaderného dogmatu je velice dlouhá a velice svízelná. A došlo k ní někde, a teď se dostávám pomalu k té infrastruktuře a k těm sítím, které jsou pro energii v tuto chvíli velice důležité. Došlo k tomu, k té první vlaštovce, došlo někdy krátce po Černobylu, to znamená po roce 1986, kdy v jednom Schwarzwaldu, že to znamená v Černých horách, v Černém lese, v Schwarzwaldky, že? Tak tam je neveliké městečko, které se jmenuje Schönau. A v tomto městečku, když došlo k té havárii, tak ten mrak, který z toho Černobylu se tak různě motal, nám se tak trošku vyhnul, kromě některých západočeských teda lokalit, ale přistál tedy také dost v Německu, právě v tom jižním Německu. No a tam se vytvořila krátce po této havárii, se vytvořila taková aktivita ITI v tom Schönau, která byla vedena paní Uršulou Sládek, žení s klasickým německým jménem. A tato paní je učitelka a shromáždila okolo sebe maminky a lidi prostě, kteří se zajímali o osud svých dětí a řekli, co my budeme dělat. A to první, co tedy, čím se začali zabývat, tak vlastně si řekli, nebo začali si klást otázku, co my máme udělat pro naše děti, abychom je zachránili tedy před účinky toho radioaktivního spadu, toho zamoření, které se sem z Černobylu dostalo a tak dále. Přišli vlastně, jestli můžou pít vodu, jestli mohou chodit ven a nejak dlouho. A kladli si takové otázky, protože v té době se o tom vědělo mnohem méně, než se ví dneska. No a potom vlastně zjistili, že by měli tedy po příčině, to znamená po spotřebě toho proudu a potom, jakým způsobem se ten proud dělá, ta elektřina, kterou spotřebávají, a řekli, no to my asi nemůžeme ovlivnit, ale my můžeme ovlivnit a budeme šetřit. To je taková ta první úroveň toho, co budeme dělat s tou energií, že budeme šetřit. Já si o tom nemyslím nic dobrého, o tom šetření, nechci mluvit proti tomu, ale není to řešení, prosím. No a já jsem tedy, když jsem se seznámil s tímhle příkladem, tak jsem se dočetl, že oni tedy šli potom za tím svým lokálním distributorem energie, lokální firmou, a řekli, my bychom nějak chtěli šetřit. A oni říkali, no ale my jsme komerční organizace, nám do vašeho šetření nic není, my chceme prostě prodávat a vydělávat peníze a jestli teda budete na nějakém šetření trvat a budete ho propagovat, tak proti vám povedeme nějaký boj. Prostě my vás budeme třeba žalovat, že nám kazíte kšeft nebo nějak tak. No tak oni řekli, tak ne. A nakonec se jim po dlouhých bojích podařilo vlastně tu elektrickou síť, kterou v té době po té havárii měla ta lokální distribuční společnost, tak se jim podařilo privatizovat, nebo tedy rekomunalizovat přes říče. Ta síť se odstla, Schönau se odstla v rukou vlastně občanů, oni vytvořili organizaci, potom ji transformovali tedy do obchodní organizace a vlastně koupili celou tu síť. Jak se jim to povedlo? No bylo to velmi těžké, protože byly tam petice, bylo tam velké přesvědčování tedy rady toho města, zastupitelstva, starosty. Ještě musím říct, že to Schönau je relativně malé město, že má necelé 2,5 tisíce obyvatel, čili je to možná taková větší vesnice, která je založená, jako, že tam jsou vzdušné lázně, že Luftkurort a turistika v okolí a tak. No a oni tedy si nejdřív udělali odhad ceny té sítě, dostali se na nějakou částku 3,5 milionu tehdy marek západoněmeckých a ten distributor po nich ale požadoval vlastně dvojnásobek a oni řekli, že ne, pak se s ním hádali a nakonec to teda prodali za 5,8 milionů marek. Oni chtěli 8,7, oni to prodali za 5,8.
že moc. Ty peníze sehnali částečně v té obci, částečně jim je půjčila taková jako zelená vlastně nekomerční banka, GLS, ale vůbec se jim nedostávalo. A protože byli prvním příkladem tohoto druhu v Německu, tak udělali celonárodní německou sbírku, která se jim povedla. Samozřejmě to už by se tím dalším asi nepovedlo, ale protože kdo někdy první přichází, tak dobře přichází a přichází s něčím novým, tak oni udělali celou německou sbírku a ty zbývající peníze koupili, sehnali a potom tu síť prostě koupili. Od té doby vlastně k nějaké, aspoň pokud vím, tak nějaké další velké privatizaci tohoto typu nedošlo. Jaký to má smysl? Když se podíváme na to, jak se koncipuje cena elektřiny, tak tu cenu, kterou my platíme, to samozřejmě není ta výrobní cena. Výrobní cena elektřiny, tomu se tak trošku nelogicky říká silová elektřina. A ta v roce 2001 byla 45% té průměrné prodejní ceny, nebo kupní ceny pro nás, jako spotřebitel. Ty další potom podíly je vlastně distribuce, to je ta nízká distribuce, pak je několik, to je 35%, a ten nedáviděný příspěvek na obnovitelné zdroje, ten v roce 2011, v minulém roce, činil pouhý 10,4%. Ten podíl na tu distribuci stoupá samozřejmě mnohem víc, než jenom, protože oni se na tom chtějí taky živit. To je vlastně ČEPS, Česká energetická přenosová soustava. A jsou tam ještě další díly, jako poplatek operátorů trhu a další prostě takové, ne, takové nějaké položky zhruba ve výši těch dalších 10%. No, to znamená, že já, když jsem majitel té sítě a budu ji provozovat ve prospěch obnovitelných zdrojů, ve prospěch decentrálních zdrojů v tom městě, na to můžu bez problému připojit, prostě jsem limitován skutečně jenom tou technickou stránkou, nikoli administrativní nebo byrokratickou, která se zdá, že je tím jaksi je tou nejhorší bariérou v současné chvíli, tak já samozřejmě ve finále mohu tu cenu zlevnit, protože ty náklady na tu distribuci nejsou zdaleka tak veliké a já vlastně budu distribuovat tu energii, kterou tam na té střeše třeba sousedově vyrobím a já sám ji spotřebuju. To znamená, že celá ta cesta té distribuční soustavy je mnohem menší. A teprve, když nebudu mít, tak tím drátem, těma více dráty, které jdou zvenku, si nakoupím teda tu venkovní elektřinu. Takže na tom celém, potom na té průměrné ceně té elektřiny mohu dělat a mohu takhle dosáhnout snížení té elektřiny. Nehledě tedy na to, že samozřejmě cena elektřiny z obnovitelných zdrojů se stále snižuje a teď, když před několika lety, před rokem přesně tedy, dosáhla v Německu právě takzvané grid parity, to znamená, že se tam protla cena z elektriky z vlastní fotovoltaické střechy s elektřinou od dodavatele. Já samozřejmě si uvědomuji, že se v tomto případě porovnávají dvě různé ceny. Výrobní cena s prodejní cenou, jo, což se může zdát jako nefér. Ale pro mě, jako pro spotřebitele, je to šum a fuk, jestli si vemu z těch dvou drátů elektřinu, když to tak jenom zvulgarizuju, anebo ze zásuvky, kde mám tu oficiální síť. Pro mě to je jako jedno. No, nicméně v poslední době se zvedla, tím asi budu končit zatím, se zvedla teda veliká a zajímavá akce, že chce berlínská komunita, chce privatizovat berlínskou síť. A to už je samozřejmě něco úplně jiného, protože to není 2,5 tisíce obyvatel, ale to je 3,5 milionu obyvatel. Či v Německu, samozřejmě u nás je situace, k tomu se dostaneme potom v diskuzi, já myslím. U nás je situace mnohem složitější v tomhle stavu. Přestože by to bylo krásné, tak je to asi složité. A já si představuju tedy, že se to v tom Berlínu povede, protože jak jsem se seznámil s tím materiály, seznámil jsem se s tím, že vlastně městská rada je tomu velmi nakloněna. Ta situace ve vlastnictví těch sítí je tak, že tam je to vždycky koncese. Tam to nevlastní, jak si ten distributor. U nás částečně ano. A tam je to prostě města, ta síť, protože tam existovaly v Německu městské elektrické podniky a ono to koncesionářskou smlouvu postoupilo teda distributorovi, které provádí teda ty distribuční služby. To znamená, dodává, fakturuje a tak dále, opravuje tu síť.
No a tenhle ten Berlín by byl teda, se domnívám, přelomovým okamžikem, protože by se ukázalo, že se to vlastně vyplácí, ukázalo by se, že je to průchozí i pro takhle velké aglomerace. Je tam v tom zapojeno hodně lidí, oni mají takové letáky, kde prostě říkají, teď si koupíme naši elektrickou síť, teď nebo nikdy. Ono totiž za rok končí, nebo za dva roky končí to období pro nájmu té sítě. Oni budou muset zaplatit samozřejmě nějakou cenu. Ta cena je podobně jako v tom Shenou v tuto chvíli dvojí, nebo má dvě hladiny. Na jedné straně je to asi 700 milionů marek, což se mi nezdá, ani byly na druhé, jsou to 3,5 miliardy. Ale ani pro tak velké město mě to nepřijde, že by to bylo nesplatitelné. Takže jestli se tohle povede, tak se v Německu něco pohne, přestože i tam existuje velký odpor proti obnovitelným zdrojům, protože oni kazí ten obchod těm velkým, jaksi zajetým distributorům a výrobcům. Ale to, co se v posledních letech děje, tak se zdá, že zdá se naznačovat, že ti velcí prostě už jsou pryč. Ale já bych to potom řekl ještě dál. Zatím to je všechno.